usnula, a nedala mi to. I měla dvakrát, třikrát, jo. A říkám, ty já ale prostě měla pocit takový, jako když jenom hledá piškot, ne? A pak se tak fakt narážet a i jsem třeba na jednu. Znova toho mezi, jo? Druhý a pak mi vypadala piškot. Ale jako nevím, jestli to bude chápat. Druhá ruka. Třeba běhá. Běž! A nestůj u ty zdi a nechoď ty trojce. Nechoď tam. Tak, to je ono! Házej! Super! Jak když jsou taky celky takovej... Jo, kompost. A to je kompost. Jo. Tak já to zatím dám tady do toho. Jo. Říkáš kolena, tak, no, to bude všechno, no. Tak, volej. Tak, a proti ruka, a běžíš,